Vidíš, tady musíš mít červený, ti musí běžet čas. Super. No a musí ti blikat ta červená kontrolka. Jo. Jaký idiot. A polopíce. Měl žít tu velkou fotbalu, vlastně to říkal. Ne. To by ale ona neuchopila, víš, to by jí nebavilo potom. No, my kolečko jsme. Maggie, zpátky. Honem. Jak zajíc. Jak srnka. Ale ne na pána, lásko, na druhou stranu to kopí. Tam to nedolítne. Jo, to dolítne, ty kopit moc. Právě, že ne, jak je vyfučená už. Tady jsme točili. Jo, tady Jsme. Dneska. Ahoj. Ahoj, Kodeníček. Tady jdeme do Rokla. Foj. To je přírodní voda. To nic neudělá. To tady hníje. No patuček. Tady patuček. Tam patuček. Ty s tím děláš kravince. Dává na prdel. Pojď, to tam je. Má se lidský oklotek. Ptáčky krmení. Jo, pro ptáčky krmení. Maggie. Hanem. Co to je? Nevidím pejska nikde naštěstí. Si noží do kavice. Já šálu aspoň. Nevyplo. No jenom displej, ale natáčí.